Blížíme se do velkého finále naší série o Radovanu Krejčířovi, který je bezesporu nejznámějším zločincem, který pochází z našich končin. Vyprávěli jsme si o jeho počátcích, kdy obchodoval s alkoholem, přes jeho úspěch v kuponové privatizaci až po obrovské miliardové podvody s ropnými produkty, které se mu nakonec staly osudnými. V tomto dílu si budeme vyprávět závěrečnou část jeho příběhu, kdy kolem Krejčíře začaly mizet nepohodlní komplicové. Dále o jeho vyhroceném vztahu s ostatními vysoce postavenými zločinci a o korupci v nejvyšších politických kruzích. Což nakonec rozhodlo o jeho osudu, kdy za dramatických okolností opustil Českou republiku. Přátelé, vítejte u nového videa na kanále Top Témata. Pokud si ještě nedal odběr, tak to můžeš udělat teď. Ať máš jistotu, že už ti neuteče žádné další video. Hotovo? Tak pojďme na nové video. Po neúspěšném útoku na státní podnik Čepro, což jsme probírali v minulém dílu, byl Krejčíř na kolenou. Zuřil. Vybíjel si vztek na všem, co se hýbalo, a zjišťoval, kde se stala chyba a kdo selhal. A po krátkém pátrání a spojení si věcí do souvislostí došel k závěru, že ho zradili lidi z jeho nejbližšího okolí, tedy jeho nejbližší spolupracovníci a komplicové. Měl už nějakou dobu tušení a indicie, že někteří z nich jsou policejní informátoři. Začal spřádat plán, který měl vyřídit účty se všemi jeho nepřáteli jednou provždy. Urputně začal doplňovat seznam osob určených k likvidaci. Byl na něm, krom jiného, i Mrázek, kterému nemohl odpustit to, že na něj poštval policii a v podstatě ho dostal do vězení a překazil mu tak jeho pražský rozmach. A taky Starka, kterého podezříval ze smrti svého otce. A mnoho dalších, méně významných kompliců, kteří mu v minulosti pomáhali v jeho kriminálních aktivitách a u kterých usoudil, že jsou pro něj nepohodlní. Policisté měli v okolí Krejčíře a Mrázka několik insiderů, kterým donášeli informace. A jedním z nich byl právě Jakub Konečný. Tento mladý muž měl vše, co si jen člověk může přát. Byl to zlatý hoch z dobré rodiny, vysokoškolák, který měl dokonalý vzhled mladého úspěšného muže. Díky němu si snadno získával důvěru lidí. K tomu perfektní oblek z kvalitních materiálů a luxusní sportovní vůz, který tuhle image mladého a úspěšného obchodníka jen doplňoval. Policie brzy pochopila, že by pro ně mohl být osobou s neuvěřitelným přínosem pro rozkrytí trestné činnosti Radovana Krejčíře, a tak ho nakonec zverbovala pro spolupráci. Konečný de facto plnil pro Krejčíře roli takového VIP bílého koně. Byl všude tam, kde nemohl být Krejčíř díky jeho kriminální pověsti. Jednal s advokáty, působil v mnoha firmách, dělal významné převody peněz. Vše samozřejmě v režii Krejčíře. Nicméně, Konečný postupně začal tahat za kratší konec provazu a dostal se vůči Krejčířovi do vazalského postavení, a to jak jinak než kvůli napůjčovaným penězům. Konkrétně se mělo jednat o částku 30 milionů korun, které v roce 2001 předal Krejčíř Konečnému, který je měl zhodnotit v jeho firmě KP Edwards. Konečný zde sice točil pravděpodobně způsobem takzvaného letadla nejméně 200 milionů korun, nicméně hodně utrácel. A Krejčíř to dobře věděl a dokázal toho mistrně využít. Peníze chtěl nečekaně, po krátké době okamžitě vrátit. A Konečný je samozřejmě neměl k dispozici. Skončilo to jeho únosem, kde se Krejčířovi plně poddal. A to byl právě moment, kdy bylo velmi snadné ho zverbovat pro spolupráci s policií. Konečný se tak stal další klíčovou postavou, která významně pomohla rozkryt Krejčířovo rozsáhlé kriminální aktivity. V roce 2005 už Krejčíř dobře věděl, že je Konečný informátor. Nicméně, chtěl ho ještě využít, než se ho definitivně zbaví. Nejen, že policii přes něj dával záměrně falešné informace, aby je co nejvíc mátl, ale navíc Konečného pověřil významným úkolem zařídit kontakty na vysoké politiky. A nejlépe na politiky ČSSD a ze všeho nejlépe přímo na Stanislava Grosse. Krejčíř chápal, že potřebuje politické krytí, které mu měl původně zajistit Mrázek, což bylo ale vzhledem k situaci dávno pasé. Konečný se měl tedy konspirativně setkat s Grossovým člověkem v sídle své společnosti KP Edwards a předat mu úplatek 30 milionů korun. Alespoň takto to přesně tvrdil Krejčíř, který se snažil následně Grosse a potažmo ČSSD ze Seychel tímto způsobem vydírat a tuto informaci zveřejnil. Konečný zmizel v úterý 1. března 2005. Jeho tělo se nikdy nenašlo, ale je nejpravděpodobnější, že se ho Krejčíř zbavil nejen jako informátora policie, ale hlavně jako nepohodlného svědka mnoha jeho zločinů.
lidé kolem něj mizeli čím dál tím víc viditelněji a Grossovi zřejmě brzy došlo, jakou udělal chybu, když se upsal čertu. Odmítal Krejčířovi umetat cestičku a naopak, z pozice premiéra dost pravděpodobně vytvořil politickou objednávku na dotáhnutí vyšetřování zločineckých aktivit Radovana Krejčíře. Politikům a lobbystům kolem něj zkrátka došlo, že se ho musí zbavit. Nejvýznamnějším lobbystou a podnikatelem, který kolem Grosse a potažmo celé ČSSD tehdy tancoval, byl Andrej Babiš, který významně podnikal, krom jiného, právě v petrochemickém průmyslu. A Krejčířovo aktivity ve státním podniku Čepro pro něj byly velkou nepříjemností, protože hatili Babišovo plány v biopalivech. Tento potrubní přepravce se strategickými zásobníky na ropné produkty byl důležitý, neboť se zde míchala a skladovala biopaliva. Státní podnik Čepro byl také sám o sobě gigantický odběratel biopaliv. Mrázek se stal Babišovi zase nepohodlným tím, že se svým společníkem Tomášem Pitrem ovládli severočeskou Setuzu, která biopaliva vyráběla. To byla zapeklitá situace, která se musela chtě nechtě dřív nebo později vyřešit. Nejdřív udělal tah Krejčíř a pokusil se tajnými dohodami s Pitrem zabránit Mrázkovi prodat podíl v Setuze. Ten totiž zoufale potřeboval peníze, které čím dál tím více postrádal a byl ochotný Babišovi svůj podíl v Setuze prodat. Pitr nicméně těmto krokům zabránil a k prodeji Babišovi nakonec nedošlo. Mrázek se nicméně stal nepohodlným a pochopil, že Krejčíř proti němu intrikuje a že nemá mnoho pák, jak tomu zabránit. Ale přeci jen tu jedna možnost byla. Jeho pověstné kontakty. A nejen jeho, ale i kontakty Andreje Babiše. Je dost možné, že každý po vlastní ose, ale i třeba společně, to už se nedozvíme, spustili akci, která znamenala konec Krejčíře v Čechách. V letech 2000 až 2005 totiž vzniklo těsné Babišovo pouto s několika vlivnými důstojníky z bezpečnostních složek státu. Tito plukovníci ho pak provázeli životem až do jeho politického angažmá. Babiš se s nimi scházel nejdříve tajně, někdy v kancelářích, jindy v restauracích, nebo třeba i na benzínových pumpách. Každopádně smyčka kolem Krejčíře se stáhla. Pátek 17. června 2005. Krejčíř měl naplánovanou schůzku v Praze a taky zákrok u zubaře. Měli mu trhat zub. Policie zvažovala, že právě v té chvíli udělá zátah, na který se chystala. Získala totiž klíčová svědectví, že Krejčíř připravuje miliardový podvod na státní podnik Čepro a vraždu celníka. Jenže Krejčíř nevydržel u zubaře čekat déle než hodinu. Vybuchl jako papiňák, vstal ze židle a z čekárny odešel. Ochranka se zvedla a šla za ním. V pátek večer ve vile měl Krejčíř nesnesitelné bolesti, tak si vzal prášky na spaní. Jenže v noci ho najednou začala budit manželka. Třásla s ním, ale on se stále nemohl probrat. Kateřinu Krejčířovou totiž probudili tupé rány a výbuchy. Nejdřív si myslela, že je to ohňostroj. Pak vstala a z okna uviděla muže v černých kombinézách s nápisy policie. Rychle odskočila k posteli a začala opět lomcovat s manželem. Ten se probudil a uslyšel výkřiky a rány, ale ještě mu nic nedocházelo. Když policisté vnikli do místnosti, ozvalo se obligátní: Den! Policie! Policie na zem! Jedete mě! Jedete mě, den! Omámeného Krejčíře rychle zajistili a vytáhli ho na zahradu. Nasadili mu pouta a otáhli ho do provozního domku, ve kterém spávali bodyguardi. Posadili ho tam na křeslo. Krejčíř tu chvíli usnul. Hromada prášků na spaní ještě působila. Kromě zásahové jednotky Urna a dvou státních zástupců bylo ve vile 10 policistů z protikorupční policie. Následovala důkladná prohlídka, která trvala až do časných ranních hodin 18. června. Když Krejčíř sledoval, co všechno policisté zabavují a s jakým zájmem si to všechno státní zástupci Pavlánová a Dolejší čtou, došel mu rozsah problému. Vytušil, že policisté vědí příliš mnoho a že nehledají důkazy nahodile. Nicméně, pro policisty byla prohlídka značně únavná a dlouhá. Někteří jen tak lelkovali a okukovali akvárium se žralokem. Jiní si hráli venku se psy, další se bavili a jen malá část pracovala a balila zajištěné dokumenty. Kolem 8 ráno se blížil konec a všichni čekali na to, že se bude konečně podepisovat protokol. Jeden z policistů, Petr Bláha, jenž byl z počítačového oddělení protikorupční služby a ve vile natáčel prohlídku na kameru, se zeptal, zda může jít na záchod. Krejčíř se nabídl, že ho tam doprovodí. Nikdo neprotestoval, nikdo nevydal pokyn ke zvláštní ostraze. Krejčíře napadl plán B. Jeden záchod, který byl hned za rohem místnosti, naschvál minul a vedl policistu o patro níž do podzemní chodby. Krejčíř tam policistu Bláhu poslal. Jenže Krejčíř udělal rychlý úkrok.
Zavřel za sebou prosklené spojovací dveře, jimž předtím vešli, aby měl jistotu, že za ním nikdo jiný chodbou z dolní části vily nepřijde. A pospíchal do druhé, horní části komplexu, kde už nikdo nebyl. Všichni totiž čekali ve spodní části domu na konec prohlídky. Ve vile si téměř 8 minut nikdo nevšiml, že krejčíř utekl. Z průmyslové kamery, jejíž záznam si ihned přetočili zpět, policisté zjistili, že krejčíř utekl tak, že se vydal po dlouhých schodech zahrady k zadnímu vchodu, který nikdo nehlídal. A tak končí příběh Padrina. Tedy alespoň zde, v České republice. Zanechal za sebou miliardové škody, několik mrtvých a zmizelých lidí, pošramocenou reputaci bezpečnostních složek. A zároveň se tím začala psát nová kapitola jeho života, ale to už je jiný příběh. Epilog. Útěk mafiána Krejčíře z vily se stal celonárodním skandálem a vedl k rozsáhlým personálním změnám u policie. Kromě policejního prezidenta Jiřího Koláře, který na svou funkci rezignoval, krátce po Krejčířově útěku, skončilo postupně celé vedení protikorupční policie. Všech 10 důstojníků, kteří při prohlídce selhali, bylo postaveno mimo službu. Většina jich poté od policie úplně odešla. Velitel Jan Špitálský byl jako jediný odsouzen. Za maření úkolu veřejného činitele z nedbalosti dostal podmínku. František Mrázek nakonec mocenský boj o Ústeckou setuzu prohrál. Byl zastřelen nájemným vrahem ve středu 25. ledna 2006 na parkovišti před sídlem své společnosti v budově Nové dvory v Durychově ulici v pražské čtvrti Lhotka. Jeho vrah ani zadavatel vraždy nebyli nikdy dopadeni. Na Jaroslava Starku byl 9. května 2005 neúspěšně spáchán atentát. Starka byl před svým domem zasažen automatickou zbraní do hrudníku, loktu a ucha a jen zázrakem přežil. Po ztrátě vlivu v podsvětí žije v současnosti spíše v ústraní a věnuje se svému fotbalovému klubu Příbram. Stanislav Gross rezignoval v roce 2005 na funkci premiéra po korupčním skandálu, následně i na funkci předsedy ČSSD. V roce 2007 získal za podezřelých okolností akcie firmy Moravia Energo, kterou prodal ze ziskem 80 milionů. Firma byla následně zlikvidována. V roce 2015 zemřel na vzácnou amyotrofickou laterální sklerózu. Andrej Babiš postupně ovládl potravinářsko-chemický průmysl v České republice a stal se jedním z nejbohatších mužů v zemi. A dle Forbes dolarovým miliardářem s majetkem přesahujícím 93 miliard korun. 11. května 2012 založil politické hnutí ANO, které úspěšně kandidovalo do poslanecké sněmovny v roce 2013 a stal se ministrem financí ve vládě Bohuslava Sobotky. Po volbách v roce 2017 se stal premiérem České republiky a svůj mandát dokončil v řádném termínu. V roce 2023 se bude ucházet o post prezidenta České republiky. Radovan Krejčíř uprchl přes Polsko, Ukrajinu a Dubaj až na Seychely. Tady vydržel necelé 2 roky. V dubnu 2007 uprchl do Jihoafrické republiky, kde se zapojil do organizovaného zločinu, který postupně zcela ovládl. Později byl zatčen a v roce 2016 odsouzen na 35 let vězení za vraždu, mučení, únos a obchod s narkotiky. Přátelé, děkuji za zhlédnutí série o Padrinovi Krejčířovi. V tomto roce se ještě můžete těšit na několik dalších videí. A po novém roce se můžete těšit na další sérii Ano, chvilka napětí. Ano, bude věnována Bossovi Babišovi. Díky za odběr a like a mějte se fajn.